Tak já vás tady vítám. Mé jméno je Karel Zvára, jsem předseda Pražského krajského sdružení svobodných. Sešli jsme se dnes, 15. března, ve významné datum, zde na Klárově, proto, abychom protestovali proti případné senátní ratifikaci nebo proti senátnímu schválení ratifikace rozhodnutí Evropské rady, kterou se mění článek 136 smlouvy o fungování Evropské unie. A protože tady zdaleka nejsme poprvé, tak asi víte, že tématem je takzvaný trvalý euroval, neboli Evropský stabilizační mechanismus. Jak jsem se dozvěděl, tak Senát tento bod na svůj program této schůze zařadil těsně před zahájením schůze, to znamená na jednání organizačního výboru 13. března. A oproti minule schválil pořad senátní schůze včetně tohoto bodu. Jak jistě víte, tak při dřívějších příležitostech byl právě tento bod vždycky stahován. Dnes ráno ovšem, kdy bylo v Senátu pouze 35 senátorů, došlo k procedurálnímu návrhu na stažení tohoto bodu z programu a z těch 35 přítomných senátorů jeden senátor, Petr Pakosta, hlasoval proti, protože samozřejmě chce hlasovat proti schválení ratifikace. Jeden senátor se zdržel hlasování a všichni ostatní senátoři byli pro. To znamená, že tento bod, senátní tisk 82, momentálně v programu není. Já bych vám chtěl ještě přečíst část paragrafu 57 z jednacího řádu Senátu parlamentu České republiky, kde se v bodu 3 říká: schválený pořad lze během schůze Senátu měnit jen výjimečně. Návrh na změnu schváleného pořadu schůze Senátu nelze projednat, vznese-li námitku nejméně jeden senátorský klub nebo 10 senátorů. Jinými slovy, ta procedura, kterou senátoři stáhli bod z projednávání, by se měla používat výjimečně. A není to procedura určená jenom pro stažení bodu z programu, je to procedura, kterou se mění pořad. Jinými slovy, teoreticky se může stát, pokud Senát neprojedná všechny svoje body během dneška, takže zítra ráno v 9 hodin, až se senátoři opět sejdou a bude jich tam třeba znovu 35, tak zase přijde někdo s procedurálním návrhem a může říct: tak, bod 82 navrhuju zařadit do dnešního pořadu schůze, a může se o tom bez problému ještě na této senátní schůzi hlasovat.